Zdar lidi, vítejte u mé dnešní nové recenze. Jak už si můžete z názvu povšimnout, nebo tady z tabule, dneska se bude jednat o recenzi na airsoftovou plynovou CO2 pistoli CZ75 SP01 Shadow. O téhle zbrani předpokládám hromada z vás uvažuje, jelikož je z relativně levné cenové kategorie. Já jsem ji koupil při Black Friday za 1000, teďka tuším, že na Anáči za 1200. Sorry, že tam mám ten tlumič, ale hnedka se dostanu k jedný z negativních vlastností výhledy zbraně. Jelikož se jedná o COčko, tak to dělá totálně hrozný rám. To fakt jako neskutečný rámus, co tohle ta zbraň dokáže vytvořit. Jak jsem střílel ze svého sokoma, netlumenýho, a pak jsem vystřelil z tohohle netlumenýho, tak jsem málem ohluchnul, to je fakt jako rámus. A myslím si, že bychom se mohli dostat nějakým pozitivním stránkám věci tyhle ty zbraně. Za prvý, jedná se o plynovku, proti AHPčkům by teoreticky měla mít dostřel, což hnedka sám sebe budu oponovat, jelikož tahleta zbraň nemá nastavitelný hop-up, má pouze striktní, tak si troufám tvrdit, že úspěšný dostřel, na který můžete někoho vypnout touhletou plynovku, leč má 130 metrů za vteřinu ústěvou rychlost na 0,2. Tak je podle mě tak 30-40 metrů jako max. Což když porovnám se Sokomem, tak Sokom bude mít o 80 až o 100% větší dostřel, předpokládám. Nebo jako samozřejmě 80 metrů asi ne, ale těch 70 bych se Sokomem dal a těch 35 s tímhletím už bude značná bolest. Další negativní vlastnost téhletý zbraně je taková, že ty rány prostě lítají skoro kam chtějí, není to zrovna dvakrát přesný, v kombinaci s hlučností, v kombinaci s tím, že po každém třetím, čtvrtém zásobníku musíte mít celé dvě bombičky. Já ve finále jako uvažoval jsem prostě, že si koupím CO2, říkám si, jo kámo, to dá 130 ms, to má 1,6 joule, kámo, to bude střílet neskutečný mordy. Ten Sokom, který má o 80% nižší výkon, on o 80% ne, tak dejme tomu o 40, o 50% má nižší výkon, jak tohleto. Má lepší dostřel, je přesnější, je tiší prostě. Takže lidi, já vám ukážu tady střel. Ready? Můžete se přesvědčit sami, jako, ale každopádně pokud si opravdu chcete koupit tuhletu zbraň, kupte si přechodku, kupte si tam obří tlumič a ten si pořádně vyplňte podle mýho návodu, který následně vydám. Protože to je fakt rámu. Já tuhletu zbraň hrozně jsem ji chtěl, protože říkám si, jo ty vole, prostě má, je to silný. To, že tam je striktní hop-up, což v té době já jsem nevěděl, co to znamená, že to je striktní hop-up, tak znamená to, že ten dostřel je fakt malej a ty kule po 20, po 30 metrách padají do země a je, jako co se týče úspěšného dostřelu, tak to není zrovna buď jaký zázrak, no, jak už jsem mohl zmínit. Tahle ta zbraň je poměrně lehká, váží do 600 gramů, jelikož má nějaký plastový tělo, netuším, netroufám si tvrdit, jestli to je nějaký polymer, je to poměrně pevný. Na plast je to poměrně pevný. Zbraně je oproti Sokomu poměrně malá, takže pokud tam nenarvete takovýhle tlumič, tak ji narvete do každého pouzdra. Předpokládám, že jako na můj vkus je fakt malá, protože jako Sokom je obrovský oproti tomuhle. Já to s tím budu porovnávat furt, protože se jedná o prakticky stejnou cenovou kategorii. A až si koupím nový zásobník a spravím si ten starý zásobník do Sokoma, tak vám můžu dělat recenzi i na Sokoma. Ale jak říkám, no, i za těch 1200, kolik ta zbraň stojí momentálně teď, tak já bych vám teda radši doporučil, když už tak buď ASG
samozřejmě tohle je také ASG. ASG SOCOM, protože má nastavitelný hub, protože je to prostě SOCOM, akorát tam musíte nakoupit nějaký marovácký zásobníky, protože já jsem měl dva ASG zásobníky a oba mi nefungovaly, takže plus ten marovácký zásobník je trošku širší, takže se v šachtě nevyklá a sedí tam napevno. Jak bych uzavřel tuhletu zbraň? Řekl bych vám, kupte si radši SOCOM, tu zbraň si nekupujte. Za mě to byly naprosto vyhozené peníze a myslím si, že tuhletu zkušenost bych mohl předat vám, kdyby se vám to mohlo hodit, protože předpokládám, že jelikož se jedná fakt o levnou zbraň, tak na ní uvažujete, tak neuvažujte na ní. Toť asi k tyhletý recenzi. Sorry, že jsem takový unavený, protože já jsem teď momentálně stával a když už bych si sednul ke kompu, tak bych rozhodně nebyl schopný nic natočit, takže já vám tímto moc krát děkuji za pozornost. Doufám, že se vám tohleto videjko líbilo a uvidíme se na budouce. Majte se fajn a češť.